A GPT, to je velký téma, že jo? O tom se mluví všude a ještě se o tom hodně mluvit bude. Já tady chci ukázat takový nějaký základní typy. Nechci zacházet do detailu. Pokud byste chtěli používat GPT 4, tak jako vývojáři máte tu obrovskou výhodu, že si nemusíte platit ten GPT, nebo ten GPT, účet, který vám tu GPT 4 zpřístupní, ale můžete používat API. Já jsem si na to udělal konzolovku, takže když si zavolám z konzole takhle ChatGPT, GPT, tak mám tu, kde se můžu na cokoliv ptát, jak dlouho zítra pojedu autem do Zlína z Prahy. No, tak. Prostě to funguje, jo. To je se co jsem chtěl ukázat, že mám takhle ChatGPT GPT v konzoli. Nicméně, nemusíte to programovat, byť tohle je jako celkem jednoduchý. Já vám pak ukážu, jak to funguje. Ale pokud si chcete takovouhle věc udělat a platit za GPT-4 pár centů, skoro nic de facto, tak OpenAI na to mají API. Pokud teda nepoužíváte Azure, ten má taky na to API. Já mám radši to OpenAI API. A tam, když se zalogujete, hop, jo, tak si tady musíte jakoby zadat nějakou, nějakou kreditku, si tam přidat. No a pak si můžete vytvářet API klíče a to je celý. Vytvoříte si API klíče, já i tady mám mraky a ty API klíče pak můžete vesele používat. A jsou dvě možnosti. Buď si uděláte konzolovku třeba jako já, to mi přijde docela fajn, protože si můžu i různě ponastavovat a není to úplně blbý. A já to ukážu, protože mám na GitHubu připravený takový bonus na jednu konferenci. Jmenuje se to GPT konzole. Takže když si dáte GitHub mnoho let, tak se tam nedostanete, to private a já to, já to odpálím, abyste se tam i dostali, protože to vlastně je k ničemu, když je to private. To jsem asi udělal, protože jsem si nebyl jistý, jestli to půjde ven nebo ne. Tak, už je to public. Jo, jo, vím, co, se, vím, co jsem provedl, vím, co jsem způsobil. No, jsou to trošku jako opatrný. Tak. Takže tady na to pak můžete kouknout do toho kódu github.com, git, uh, GPT konzole. A to jsem udělal pro jednu konferenci, tak ji ještě pak ukážu, o co jde. A ten kód je super jednoduchý. Jo. Vy se tam vlastně přidáte jenom Nuget balíček na ten OpenAI. No a pak tady mám jediný soubor, to je program.cs a z toho koukáte, jak to vlastně funguje. Podívejte se na to 72 řádku kódu a máte svoji konzoli, kde můžete komunikovat s GPT-4. No, že tady mám ten model GPT-4 nebo 3.5, si tam můžete zapojit, to už je celkem jedno. Ale dobrý je, že si to pak můžete různě customizovat, že ten, to veřejný rozhraní, který OpenAI zveřejnili, tak nemá tolik funkcionalit. Oni tam sice něco přidávají, ale nemá to tolik funkcí. A teď nedávno jsem pátral, protože jsem si říkal, jo, to je jako super konzolovka dobrá, ale chtěl jsem mít ještě něco na webu. A objevil jsem, že existuje jako dost frontendů. Všechny ty, ty odkazy vám pak dám pod, pod ten stream. Tak tyhle ty frontendy, si můžete zdarma stáhnout jako zdroják. Řada z nich je k dispozici i jako Docker Image, což jsem vyzkoušel, jenom abyste si udělali představu, jak to vypadá. Je to, některý jsou fakt docela hezký. Jo, ty frontendy jsou prostě hotový, jenom je potřeba je nějakým způsobem zprovoznit. No a já jsem si použil tato, ten chatGPT. Chat GPT. Vypadá to takhle na první pohled. A to má Docker Image. Jo. Tam někde návod. A když to zprovozníte, tak já to mám někdy na s 3000, tak máte prostě lokálně tě GPT i s tím UI. A super na tom je, že oproti tomu veřejnému chat GPT se tady dají nastavit takový ty na první pohled nezřejmé funkcionality. Jinak tady to jsou systémové prompty, což už tam teda přidali taky, ale jednak je tady možnost nastavit si ty parametry, jako je třeba temperature. Nevím, proč tam nepřidali ten top P, ale tady aspoň ten temperature, který se dá nastavit, čím si můžete nastavit kreativitu v podstatě toho, těch odpovědí, takovou tu míru determinističnosti. A dá se tady přepínat i ten model. A tohle, co si rozchodíte v tom dokru, což je prostě, musíte mít Docker a odpálit jeden příkaz, to je celý, tak už potom vlastně stačí jediná konfigurace, a to sice, že vlezete tady do té sekce user, a tady lepíte ten API klíč, který si vygenerujete na stránkách OpenAI. Takže fakt jako za pár centů pak můžete mít GPT-4 přímo, uh, přímo ve svém prohlížeči, funguje tady historie a další věci. Což je mimochodem dobrý, protože uh, když používáte to veřejný rozhraní čet GPT, čet OpenAI.com, tak oni tu historii, kterou tady vlastně používáte, tak oni pak používají k dotrénování toho modelu pro reinforcement learning, což API nedělá. Nebo oni tvrdí, jo? my nevíme, jak to tak jako úplně je, ale tvrdí, že pokud používáte tyhle ty, a, různé nástroje, které využívají jejich API, tak všechno, co jde skrz API, tak to by mělo fungovat v podstatě tak, že jenom v reálném čase to prostě veme ten ty data, se kterými pracuje, ale nikde to neuchovávají, nikde to dál nepoužívají. Takže tady se nemusíte bát aby vkládat nějaké jako trošku citlivější věci. Byť jako fakt nevíme, co, co tam už Moulové dělají s tím API. To my asi těžko odhalíme. Jo. On ten Bing chat, to je jako dobrá poznámka, ten frčí taky na GPT-4 je zdarma se No, oni, oni vlastně, ten, ten Bing, to vlastně funguje podobně. Tam máte taky GPT-4. Microsoft se chová jako šetrně k těm osobním údajům, to je pravda. Takže tady můžete používat GPT-4. Tohle, co vidíte tady, tak to je vlastně náhrada za ten Temperature, co jste tady vlastně viděli, co tady mám já. To je tohleto. On, ten Bing chat je trošku specifický v tom, že on má teda přístup do internetu, takže hodně věcí se hledá online. Jo, primárně se snaží ty věci hledat online, zatímco ten GPT model od OpenAI, ten v této podobě, ten chat GPT, tak ten uh, nemá přístup k internetu a všechno si v podstatě domýšlí. Což ne, vždycky chcete, aby to bylo jako nějaká informace hledaná online, přesto ten Bing to dělá. Takže mě třeba osobně úplně ten Bing nevyhovuje, ale jako rozumím tomu, že když se s tím nechcete drbat a potřebujete se prostě zeptat na nějakých pár věcí, tak to asi stačí.